Já vás teda vítám na webináři, který by se věnoval graduovaným úlohám. Bavili bychom se především o základní škole, o prvním a druhém stupni. Chci velmi ocenit, že v pátek v podvečer jste si takhle našli na to prostor, i když si myslím, že skoro teď je to jedno, jestli je to pondělí podvečer nebo pátek podvečer. Je to takové dost podobné, aspoň tak to vnímám. Takže jsem rád, že jste teda přišli. Nejprve bych se asi představil. Jmenuji se Tomáš Chrobák, učím na základní škole Baška, momentálně učím kdyby na druhém stupni a dal jsem si takovou jednu výzvu i v první třídě. Z toho taky bude jedna taková série úloh, které se budeme bavit. Dále jsem členem Národního kabinetu matematiky, který právě pořádá tyto webináře v rámci SIPA. Vytvořil jsem několik sbírek, které se právě věnují gradovaným úlohám a co dále. Ještě pro Českou školní inspekci jsme s Janou Hanušovou teď připravili publikaci, kde právě o gradovaných úlohách můžete si více toho přečíst, když vás to zaujme, a spolupracuji s profesorem Hejným na materiálech. Tak. Já bych vás poprosil, ať si na tento webinář určitě připravíte tušku a papír, protože si mimo jiné i nějakým způsobem započítáte. A mám jednu takovou jako pro sebe novinku, že jsem nechtěl jenom pouštět jako prezentace, ale chtěl jsem vyzkoušet jeden nástroj, který také používám jako vlastně v každé hodině, a to je Padlet. Tady vidím, mám pocit, že podle návodu, jo, dobře, to nic. Takže bych právě to s vámi vyzkoušel. Tak. Tak, dobře. Takže, nejprve, teďkom sdílím, nevím, jestli tento programek znáte, já ho právě využívám, je to taková tabule, kde se toho dá jako vlastně připravit celá hodina. Velkou výhodou je, že to výrazně pomáhá diferencovat výuku, že si tam můžete žák slabší i silnější si tam může najít svůj prostor. Já bych popsal, jakým způsobem ten Padlet funguje. Tak, jsou tady některé ovládací prvky, můžete vidět vlevo záměr a tak dále, co víme o gradovaných úlohách, a tuhle lekci si takhle projdeme. Tady je takovým tmavým, se dá hýbat. Tenhle odkaz vám pošlu na Padlet, a já skončím sdílení a vy už s tím budete sami pracovat potom. Jo? Takže takhle se dá s tím pohybovat a tady se dá jít doprava, tady vidíte celou lekci. Já to tak zkusím trošku nastínit. Nejprve jsme si vyjasnili závěr, záměr, na závěr půjdeme asi teda na závěr. Potom si řekneme, co vlastně vůbec o těch gradovaných úlohách víme. Jenom dopředu bych řekl, je to opravdu seznamovací webinář. Natáčeli jsme i nějakou sérii webinářů, které potom řeknu, takže tady bude opravdu o nějaké vyjasnění toho pojmu. Potom bych se s vámi rád zamyslel nad jednou úlohou z první třídy, kde zkusíme se pobavit o gradaci. Pak mám úlohu na procenta, kterou jsme dělali se sedmáky, kde budeme pracovat i s videem. Připravil jsem takové tři gradované série úloh na zlomky, to si potom vyzkoušíte v aplikaci Flipity, a potom bych se s vámi rád pobavil o tom, jaké přínosy to vůbec může pro vás učitele mít, případně pro žáky mít. A tady jsou nějaké další věci. Je tady i prezentace, kterou budeme využívat, takže tu si budete moci klidně stáhnout. Tenhle odkaz na Padlet za chvilku pošlu do chatu a už v tom budete pracovat vy sami. Tak. Než se do toho pustíme, tak bych vyjasnil nějaké tři záměry, které jsem si tady v tom webináři dal. Záměr číslo jedna, byl bych rád, kdybychom společně, kdyby porozuměli pojmům gradovaná série úloh a gradační parametr. Co to vlastně tyhle pojmy znamenají, jaký mají přínos a jak s nimi můžeme pracovat. Druhý, budeme pracovat s ukázkami gradovaných úloh na prvním a druhém stupni, jak jsem nastínil tady s kostičkami, a potom to půjde na procenta a zlomky. A třetí nějaký záměr by byl, že funguji také jako lektor a
A když jsme byli na letní škole, tak jsem se učitelů, kteří právě využívají gradované úlohy, vlastně ptal na to, co to přináší žákům a co učitelům, a o těchto přínosech bychom se bavili. Tak to jsou tři takové hlavní záměry. Tak a já bych už nyní přestal sdílet, tak jsem zvědav, jak to proběhne, protože vždycky jsme teda ten webinář dělali trošku jinak. A mám tady pro vás úkol, že pošlu do chatu odkaz, to bude první krok. V chatu si prosím klikněte na ten odkaz a zde je Mentimeter. Teď na něj ujezdím šípečku. A kliknete na to zde, tam je nějaká otázka a to už potom řeknu, co s tím dále dělat. Takže jdeme na to. Kopíruji odkaz ze schránky a dáme ho do chatu. Já teď uvažuji, kde tady objevím chat, protože my máme Teamsy, tak trošku s tím laboruju. Chat je dole uprostřed. Kde? Pavle, můžeš mi prosím tě pomoct? Jo, tak ještě mi tady pomůže Monika, protože se mi to tady nějak nezobrazuje. Tak do chatu by mělo během chvilky, nebo Pavle, jestli tě můžu poprosit. Jak ti můžu pomoct, prosím tě? Jestli do chatu pošleš odkaz na ten Padlet, co jsem ti posílal. Jo, díky moc. Jo, a myslím, že jsem to i zvládl už. A ještě ne, tak jo, je to tam? Pavle, daří se? Jo, posláno. Posláno, super. Tak, já končím nyní sdílení a v chatu byste měli mít Padlet. Jo. Tak výborně, vše oko, děkuji za informaci zpátky, perfektní. Tak, takže ještě jednou klikněte, zatím nikde nic. Jo, jestli to tam Pavle ještě znova hodíš. Já myslím, že já můžu už taky. Jo, já už jsem to taky zvládl, super, děkuji. Perfektní. Tak ještě chvíličku necháme, kdyby byl nějaký trouble, prosím, houkněte. Jo, byl bych rád, kdyby tady s tímhle jsme zkusili pracovat. Tak, jestli teď vás teda poprosím, jo, to víceméně řešíme vždycky i ve třídě, jestli někomu se nepovedlo do nyní být v tom Padletu, jo, je to takový ten vesmír gradované úlohy v matematice, tak napište do chatu nebo prostě řekněte. A pokud už tam jste, tak prosím, klikněte ve druhém sloupci, co víte o gradovaných úlohách, Mentimeter, klikněte na tlačítko zde. Zde máte čtyři možnosti na výběr, co vím o gradovaných úlohách. Tady si vyberete a dejte prosím Submit, ať to potvrdíme. Nebo potvrdíte. A já už se budu koukat, jak nám to tady nabíhá. Jo, prosím, určitě napište, jestli se něco nedaří. Aha. Jo, už tady, perfektní. Už vidím, že máme 100 odpovědí prvních. Tak ještě nechám necelou minutku a bude to tam dožít. Jo, tak. Bože, já vás jo, a je to teďka. Tak, dobře. Pokud, já jsem se, výborně, díval jsem se,
Na výsledky dám sdílet obrazovku. A ty, share. Tak, jak nám to dopadlo? Tak sdílím teď, mě se prosím. Takže 30 lidí hlasuje pro zatím nic, 76 lidí hlasuje pro něco, už jsem zaslechl, a 9 lidí docela se v nich orientuju. Takže perfektní, takže můžeme zase postoupit dále a uvidíme, dnes dělit na obrazovku, jo. A dívám se, že jsem tady tohle, jo, teď to bude. Tak, jo, tady teďkom se nám to ukázalo. Tak. Dobře, a já zase přestanu sdílet a stop share a vrhneme se, jo, a vrhneme se teda na první úkol. Je to, zase vás poprosím, ať se vrátíte do Padletu, zaměření první třída. Takže prosím teďkom otevřete si Padlet, zaměření první třída a máte před sebou první úkol. Popíšu ho. Žáci dostali za úkol vzít si 5 kostiček, 3 modré, 2 žluté. Měli postavit z těchto kostiček věž. A tady jsou 4 různá zadání. Vždycky platí jenom jedno. A vaším úkolem bude je seřadit podle obtížnosti. Třeba je nejtěžší, v druhém a čtvrtém patře jsou jenom žluté kostky. Tahle podmínka. Jestli tohle by bylo nejtěžší. A nebo v každé 2 sousední kostky mají různou barvu. Jestli tohle je těžší podmínka než to Ačko. Já bych vás nechal teďkom, ať se zamyslíte nad tím, která je kdyby nejtěžší, je kdyby od nejlehčí po nejtěžší, jo, třeba dáte, já nevím, kdyby to bylo A, B, C, D, tak Ačko je nejlehčí, Bčko, a svoji odpověď prosím napište do chatu. Budu velmi rád, když to tam hodíte. Takže do chatu napište, jak vnímáte tyhle 4 otázky podle nějaké úrovně. A jenom připomenu chat na Zoomu. Jo, tady ne do komentářů, ale chat na Zoomu. Tak a já už se budu koukat. Aha, už nám to tady lítá. Perfektní, ty jo. D, A, C, B. Aha, už pracují. Aha. Můžete se dívat na odpovědi dalších. Jak to vnímají? Dobře. Tak. Už. Vidím, že mnozí z vás odpověděli, to je úplně perfektní. A teď přijde ještě to, kdyby důležitější. A když si jedete níže, v tom Padletu, pod ty kostičky, jo, je tam posouvací lišta, tak je tady otázka. Poté, co úlohy seřadíte, přemýšlejte nad tím, čím je každá úloha těžší než ta předchozí. Zkuste se zamyslet, proč je to Bčko těžší než to Ačko. Proč je Cčko, proč jste to zvolili tímhle způsobem. Tak, a já bych teďkom promítl nějakým způsobem, jak, když jsme to vytvářeli, tady tuhle úlohu, tak jak jsme nad tím přemýšleli my, tak to by byla ukázka z prezentace. Takže, váš úkol byl seřaď podle obtížnosti 5 kostek. Tady bylo zadání. Tady bylo to zamýšlení a
Takhle jsme jako o tom přemýšleli my. My jsme dali kdyby odpovědi D, A, C, B. A proč to tak bylo? V prvních třech patrech jsou modré kostky. No, už to posunu zpátky. Tady je to nějakým způsobem jasně zadáno, kde že je to opravdu ty nejjednodušší, ty první patro 1, patro 2, patro 3 a zbytek musí zůstat žluté kostky. Druhá úroveň je vlastně náročnější v tom, že už to druhé a čtvrté patro pro toho žáčka prvního už si musí dokázat zorientovat, které je v tom jako vlastně v tom daném pořadí. Třetí, v třetím a nejvyšším patře není modrá kostka, tak tady je myšlenka negace. To dítě se nedozvírá, kde něco je, ale kde něco není. Což je zase výrazně náročnější nějaká představa. A také už se tam míchá zápis číselný, zápis slovní, třetí a nejvyšší patro. No a tu nejtěžší úroveň jsme dali, že každé dvě sousední kostky mají různou barvu. Tady jsou vlastně už nějaké dvě podmínky. Dvě sousední kostky a ještě různá barva. Takže už se kombinují nějaké právě dva parametry a o těch se budeme teď dále bavit. Posunu dále. Tak, co to vlastně, teď trošku k té teorii, co to je ta gradovaná série úloh? Tak nějaká gradovaná série úloh je sestavena z úloh, které mají postupně vyšší náročnost. Takže jde o to, že žák dostane, dejme tomu, tady zrovna byly třeba čtyři úlohy, které nejsou těžší jenom v tom, že třeba postaví vyšší věž, nebo tam je jako více barev. Může být, ale je to především zaměřeno na nějakou, jako, je tam nějaký přemýšlivý prvek, který tu úlohu vždycky posune trošku dál. Co je cílem gradovaných úloh? Je to předkládat všem žákům přiměřené výzvy, protože všichni ve třídě víme, že máme žáky, jako, že ten rozdíl je obrovský mezi mnohými a dát úlohu jedné úrovně je prostě pro mnohé úplně ztráta času, protože to je pro ně moc lehké a pro některé už to je rovnou neřešitelné. K tomu právě slouží ta gradovaná série úloh. Taková důležitá myšlenka ještě je, že ne každý žák řeší všechny úlohy. Žák nadaný a silný si může dovolit ty úlohy přeskočit některé. Je úplně jasné, že žák, který vyřeší tady tu třetí a čtvrtou úroveň, tak s tou první a druhou to jako skoro ani pro něj nemá význam. Takže když ji přeskočí, tak se prostě nic neděje. A žák slabý zase do toho konce úplně nemusí dojít, protože by to většinou potom jenom obsal třeba z tabule. Tak to je jedna z takových zásad. A teďkom pojďme na stupně gradace. První, ta nejsnažší varianta, to je velmi důležité, aby to zvládl úplně každý žák, aby vůbec začal pracovat. Takže to u těch kostek bylo právě to první, druhé, třetí patro. Následující úloha by už měla nějakým způsobem skočit o něco více a bylo by skvělé, když žák tam objeví nějakou souvislost. To si potom ukážeme třeba i u těch náročnějších. Nejnáročnější varianta by měla být třeba jenom pro pár dětí ve třídě. Klidně jenom jeden žák, anebo třeba i nikdo a odnese si to domů. Ale je tam něco, kde to dítě, i ten nejnáročnější žák, prostě fakt se už zapotí a právě to třeba nevyřeší. Tak, já mám tady poznámku z chatu a není to B lehčí, protože nemusí přemýšlet o patrech od pana Filara, tak já to vrátím. A dostaneme se právě jako k takové jako k myšlence té gradace. Jedné velmi důležité. Ono si to člověk vždycky nějak jako naplánuje vůbec, jako jak tvořit ty gradované úlohy, ale dokud to nedáme do ty třídy, tak to prostě je vždycky jenom odhad. Třeba mě se velmi osvědčilo to vždycky tu gradaci řešit ještě s kolegou nebo s kolegyní a to byla nějaká naše představa, s kterou jsme přišli do té třídy a to se třeba rozvrátilo. I každá třída na to může jako reagovat jinak,
Takže odpověď může být. Já, když jsem tady tuhle úlohu třeba dělal s těmi prvňáky, tak tohle mi vyřešili spíše jako tímhle způsobem, že tady mi to ověření zrovna vyšlo. Tak. Dobře, já to posunu zpátky, to jsme prošli, stupně gradační. Jo, a teďko, co je to gradační parametr? Gradační parametr je taková jako důležitá věc, je to takové nějaké specifikum, které zvyšuje náročnost vyřešení dané úlohy. Je to vlastně to, co stěžuje tu úlohu, co z ní, co dělá jako těžší, těžší a těžší. Může být různorodý a právě jeho odhalení často proběhne až v té třídě. To je to, co jsme se bavili. Tak, dobře. Tak teďka bych vás poprosil, já jsem se tady chvilku teď vypovídal, jestli byste, já zastavím sdílení, a jestli máte nějaké otázky, zkusím odpovědět. Dáme chvíličku pauzu. Má někdo něco? Dobrý den, strašně se mi kouše zvuk. Má, aha, tak máme tady problém se zvukem, tak kdyby někdo měl. Ne? Zvuk vyslí. Dobrý. Tak jo, tak jestli otázky žádné nejsou, dobře, tak jo. Tak v tom případě vás poprosím, ať se zase vrátíte do toho padletu. Ještě tady něco máme? Počkat. Teďka mi to tady utíká. Tak. Ale nějaká otázka tady je, takže nemůže se stát, že se dětem zdá něco těžšího než mě? Rozhodně může. To je právě ono a třeba my se potom člověk jako píše i gradované testy, to je další jako velké téma, nebo se věnuje právě diagnostice a tam to teprve zjišťuje, že to dítě to vnímá úplně jinak. A rozhodně některé dítě to může zase vnímat úplně jinak než další. Já jsem třeba potom dělal aktivitu ve třídě, kdy si žáci nachystali gradovanou sérii úloh a tu vytvářeli pro třídu a ta třída hodnotila i tu gradaci. A to by mi přišlo, že bylo úplně nejcennější, že ty děti sami řekli, tohle bylo lehčí než tady tohle. Určitě na vyšším stupni a gradovaný jen zkoušíte. Jo, učím na druhém stupni a právě, že si myslím, že gradované úlohy mají význam rozhodně v jakékoliv třídě. Je tady ještě otázka, úkoly dávat najednou nebo postupně. Jednoznačně bych dával najednou všechny úlohy, protože kdybych je dával postupně, tak zase jako zmizí trošku, když si to představím, že bych dal to Ačko a tam ten silný žák to má hotov za vteřinu, ten se s tím zase trápí, pak bych dal Bčko a tím by to úplně zmizelo, protože kdyby došel k Dčku, tak ten slabý žák to ani nevyřeší a mezi tím ten rychlý žák už se bude nudit. Tak. Tak ještě tady jsou nějaké otázky. Dostaneme se k hodnocení. K hodnocení dneska to vůbec, protože i tak si myslím, že toho bude hodně. A budou se mi potom rozvíjet slabší žáci, když budou řešit nejjednoduché úlohy. Tak ta myšlenka je v tom, že tím, že ty úlohy mají náročnější a náročnější, tak to si ukážeme ale třeba u těch procent, na které bych teďkom asi šel zrovna, že to si aj odpovíme. Tak existuje nějaká publikace, publikaci na konci bude tam odkaz k tomu. Dobře, tak budu moc rád, když ty otázky klidně zopakujete potom do chatu a pojďme teda na ten druhý stupeň. Já bych vás poprosil, jestli zase se vrátíme do padletu, a já jsem tady připravil jednu jako nějakou situaci ze třídy, kde bychom pracovali i s videem. Je to pátý sloupec, gradovaná série úloh procenta sedmá třída. Tak, abych uvedl nějaký kontext, sedmá třída, žáci, víceméně jsme v té hodině začali procenta, na tabuli napsali, co vůbec jako ví o procentech, takže tam padlo, že nějakých 50% je jedna polovina, hodně to spojovali se zlomky, 25%, že je jedna čtvrtina a dostali právě úlohu, na kterou, když si rozkliknete,
Tak bylo, že snowboard stál 3600 korun. Určitě, kolik bude stát po slevě. Za A 50%, když byla sleva, za B, když byla sleva 25%, za C 10%, za D 15% a za E 18%. Jejich úkol byl takový, že na to mají pracovat ve třídě a myslím, že na to dostali snad nějakých 10 minut, a ať se pokusí dojít nejdále, co dokážou. Ten čas dostali a my jsme potom, jak jsme právě dělali pro metodickou příručku Národního kabinetu videa, tak jsme natáčeli, jakým způsobem si to navzájem pak jako vlastně prezentovali na tabuli výsledky. A to video bychom si pustili. Já bych vás ještě předtím poprosil, ať se podíváte, zamyslíte si, když si představíte sedmou třídu a kdybyste tady tohle dali třídě bez nějakých technik, neznali by trojčlenku, neznali by ještě to první, to 1%, jak by žáci ve třídě byli asi tak úspěšní a případně jak by ty úlohy řešili. Kdyby jsme jim jako neřekli, procenta se řeší takhle a takhle. Tak zkuste se nad tím chvíličku zamyslet, jak byste to tak viděli, jako procentuálně, jestli všichni by zvládli, když je sleva 50%. Klidně. Dobře. Tak jo. Tak. Když si teď bych nechal za chvilku pustit video, 10 minut bych vás poprosil, ať se na to video kouknete. A během toho videa, jestli byste přemýšleli nad dvěma otázkami, a to je, jak gradace pomáhá žákům k porozumění tématu procent, co to má pro ně vlastně za přínos. A jako druhá věc, jaké podmínky ve třídě jsou potřebné pro nějaké plné využití těch gradovaných úloh, aby to opravdu jako mělo vůbec význam se tomu věnovat. Teď, jak si pustíte video, kliknete, je tam ten odkaz, tak si prosím na to klikněte, můžete si to zvětšit. Jo, a mělo by vám to jet. Zvuk začátku jako nic moc, ale pak tam jde rozumět, je to prostě natáčeno na nějaké jako běžné kamery. A spojili bychom se teda za, to video má 10 minut a vrátili bychom se k těm otázkám. Tak já bych teď nechal 10 minut na zhlédnutí toho videa a prosím, přemýšlejte nad těmi dvěmi otázkami. Já věřím, že už asi jste pomalu dokoukali. Ty brďo, tady je teďkom strašně dlouhý zkaz. Já se přiznám, že jsem se úplně tady radoval nebo kochal prostě tím, co jste psali do chatu. Jsou tady, ty názory jsou různé, to právě u toho videa je vlastně vždycky. Já bych vzal, tím, že nás je jako přes stovku nebo skoro 200, tak se přiznám, že úplně nevím, nejvíce mi vysvětlení, že asi bych některé vypíchl. Třeba první tady bylo ohledně toho utvrzení v té třídě. Určitě někdo i tam psal, že jste si všimli nejspíše toho chybného zápisu. To je vždycky velké téma k diskuzi, kdy tam právě Adam na konci toho videa tam zapsal, že ten výpočet by, jako, tam šlo vidět, že on tomu rozumí, ale napsal tam nějaké menší číslo mínus větší, takže by ten výsledek byl záporný. Což matematicky je špatně, ale právě když si vezmu, že tuhle úlohu ve třídě vyřešil jeden, maximálně tam byli dva kluci, že už byla pro ně jak kdyby tak náročná, tak já třeba za sebe nepovažuji za vhodné do toho vstupovat tomu žákovi, když má tak jako zásadní objev, že pokud se jedná opravdu o jenom tady tuhle úpravu, nějakou jako odečtení. Samozřejmě můžeme tam potom dát, co byste u toho upravili na konci hodiny, kde tam jako ta chybička byla, ale ti žáci, kteří
tu myšlenku přijali, tak ten zápis pro ně vlastně nebyl jako úplně zas tak velký problém, což je samozřejmě k téma k diskuzi. Je pěkné, jak se objevují různá řešení, ale jako učitel se ze škare, aha, je to tady zrovna, ze starší školy mi vadí, že nebyla opravena chyba v zápisu, 1% se rovná, to je přesně ono. Nevím, asi to není o té staré nebo nové škole. Ta myšlenka právě té gradované úlohy, že to dítě mělo opravdu velký objev. A vím, že ten Adam odcházel s velkým jako zážitkem tady z tohohle. A už tady píšete i nějaké kdyby podmínky, které mají být v té třídě, tak je můžeme přečíst. Trpělivost od všech, bezpečné prostředí. Kuba přiznal se, že si momentálně nepamatuje, třída mu pomohla. Super. Tak to bych určitě vypíchl. Jedno z takových jako zásadních podmínek, jak to vůbec využívat, je, musí tam být to bezpečné prostředí. Pokud tam není ta chuť v té třídě, jako jít dále v těch úlohách, jít do toho náročnějšího a tak jako přirozeně se hecnout, tak v tu chvíli tak vlastně ta gradace vůbec nemá jako nějaký význam. Pokud ten zápis tady vidím taky, zápis pak doladí učitel, je důležité, že žáci vědí, o co jde, nezafixují se nesprávné úkony, když se neopraví. Moje zkušenost je ta, pokud tam to dítě teda, už jsem to vlastně vysvětloval, těch úloh ještě uděláme dalších jako kupů a to odčítání se prostě potom, prostě už to není problém tady tohle. Momentálně byl ten můj hlavní cíl, jestli dokážou objevit tu cestu přes to 1%, aniž bych jim to vlastně řekl. Tak, já se vrátím tady zase k nějakým dalším v chatu, věřím, že to taky jako procházíte. Podmínky ve třídě. Podle mě ideálně je vnitřně diferencovaná výuka, třída zvyklá na vnitřně diferencovanou výuku a učitel, který je schopen vést. Cílem gradace obtížnosti by mělo být, aby obtížnost pro konkrétního žáka rostla tak, aby byl schopen nejlépe sám nebo případně řešit postupně úlohy. Mně se třeba tady velmi osvědčilo u těch gradovaných úloh právě tu techniku, co jsem tam použil, že kdo tu úroveň nevyřešil, ale pochopil ji díky spolužákovi, tak ji pojďte jako říct ostatním. Že, a tím se to zase znova, i kdyby ukázal, zase to dítě to vlastně slyšel po druhé, jak to vlastně bylo, a tam si myslím, že by bylo fajn už i klidně do toho vstoupit a třeba opravit. A hlavní, žáci se učí sami od sebe. Že to není prostě, že já tam stojím před tu tabulí, ale doufám si říct, že třeba v téhle úloze každý o ten jeden krůček mohl skočit nahoru, pokud nějakým způsobem chtěl. A přesně jak tady taky padá v chatu, žáci to popisují ve svém jazyce, což mi přijde, že je pro ně vždycky jako zajímavější, když mluvíme pro ně takovou trochu marťanštinou jako učitel. Ten špatný zápis, že chtěl dopsat. Tady dokonce i takový, ten špatný zápis vznikl, protože učitel chtěl dopsat 1%, kdyby to tak nebylo, byl by zápis správný. Jo, je to i o tom, že samozřejmě já do toho někdy jako nevydržím a chci vstoupit. Takže už to tady, kdybych tam nějaké ty hlavní podmínky, tak bezpečné prostředí, určitě vzájemné učení žáků, jako co nejvíce je to možné, i když to prostě trvá ten čas, ono je strašně, je to výrazně jednodušší, kdybych já přišel s tím a tak počítejte to takhle, než dělat tady tuhle aktivitku. Ale jsem prostě přesvědčený, že tímhle se opravdu naučí hluboce a trvaleji. Zásadní je osobnost učitele, to znamená, že učitel, tam je ten moderátor, na něj prostě nemusím ty postupy úplně sdělovat a maximálně se snažím připravit tu cestu pro to, aby si právě ty postupy sdělovali žáci. A ještě taková nějaká, jako takový čtvrtý bod bych tam dal, a to je diskuze. Což je jako v některých třídách to skoro ani, je to velmi náročné, aby ta diskuze byla nějakým způsobem na nějaké úrovni. Tahle třída přijde, že je opravdu zvyklá diskutovat a pracuje se tam
v tomhle jako výborně. A na to, aby ta třída dokázala tu diskuzi vést, si troufám říct, že je ten čas jako vynaložený určitě vhodný. Pak, že je základ 100%, se předtím dozvěděli, nebo to byla životní zkušenost. Tak to na začátku měli právě, jak jsem říkal, že popisovali, co všechno ví. Takže těch 100% si řekli, že to znají z baterky, z mobilu a takhle. A je tam super, byla ta slečna, která přišla na 15% úplně netradičně. Tam mám pocit, že dokonce jsem to i já jsem byl tak šokovaný, že mi to vůbec nenapadlo. Tak to byl takový jako hezký okamžik. Tak, pojďme prosím dál. Já bych vás poprosil. Jednak děkuju za tady tyhle názory, jako ten chat hrozně rychle skáče a omlouvám se za to, na co jsem nereagoval, ale třeba se potkáme na nějaké letní škole a podiskutujeme o tom. Takže díky moc za to, že píšete, protože asi taky zažíváte některé online hodiny, kdy se tak člověk spíš jenom vypovídá. Tak jsem rád, že mi v tom nenecháváte. A pojďme prosím dále. V Padletu jsem připravil tři, kdyby gradované série úloh na zlomky. Úroveň A má nějaký cíl, že žák zjišťuje celek na základě zadané části a její velikosti. Úroveň B je o něco těžší, úroveň C, můžete si ty cíle i sami přečíst. Je to kdyby na taková úloha prostředí babička, kde žáci právě hodně pracují se zlomky, ale případně tam můžou být i procenta a tak dále. O to ani tak nejde, co to je. Jde o to, že bych teď byl rád, kdybyste si z pozice žáka vyzkoušeli právě vyřešit jednu z těchto sérií, dáme na to, dejme tomu 5 minut, a kliknete si na ten odkaz. Zde vám vyskočí, to se mi právě velmi osvědčilo, ve třídě používat flipity, zámečky. Začněte prosím jedničkou, kliknete na jedničku, já to nebudu promítat, kdyby něco, tak klidně napište, já myslím, že to je takové intuitivní, tak přečtete si zadání a vepište, pak dáte klíček a mělo by vám to otevřít. Případně tam žárovka, která vám dá i nějakou nápovědu. Kdo už ví, tak se prosím vyberte úroveň, do které chcete jít. Kdo by nevěděl, jak na to, tak to ještě jednou teďka budu sdílet a ukážu to, jakým způsobem na to jít. Jo? Takže nechal bych nějakých jako 5 minutek. Tak. Jo. Takže. Jo, takže kdo se tam nedostal, tak je to sloupec gradovaná série úloh zlomky. Jo, teď sdílím. Je tady taková namalovaná babička, kde je nějaké jako úvodní zadání. A zde máte úroveň A nebo úroveň B. Úroveň A to je tak jako na první stupeň. Bčko už se můžeme bavit o nějakém druhém. Cčko taky. A zde si třeba kliknete, já nevím, že bych si zkusil Bčko vyřešit. Vyskočí na vás 6 zámků a vaším úkolem je tyto zámky otevřít. Kliknu si na jedničku. Zbývá na jedeme k babičce, přečtu si, já nevím, přijdu na to, že výsledek je, dejme tomu 48 kilometrů, dám otevřít. Případně bych si mohl dát i nějakou nápovědu, aha, to dítě si přečte, zkusí to namalovat, tomu pomůže, otevřu, šup, mám otevřeno jeden a zkusím projít takhle další. Kdyby byly nějaké otázky, tak prosím dejte do chatu a já bych vám teď nechal, ať já nevím, třeba těch 5 minut, ať si zkusíte pořešit. Tak jestli vás můžu přerušit od řešení, klidně, právě proto jsem to dal i na ten Padlet, tohle, jestli vám to přijde fajn, tak to můžete použít ve třídě klidně, jo, máte odkaz na to. A jestli bych vás zase vrátil k chatu, jestli byste mi napsali, když jste ty úlohy takhle řešili, tento program je moc pěkný, skvěl, mám se, Jo. Aha. Jestli byste mi napsali, když to dítě takhle řeší ty gradované úlohy, ideálně si představte, že třeba je i ve třídě, že to není teď jenom prostě ten online prostor, že to prostě řeší jako doma samo, ale klidně i tak to může být.
jakým způsobem ta gradace pomáhá tomu žákovi? Jak vnímáte, když jste vy řešili tady tuhle sérii úloh, ale klidně na ty procenta, co bylo i předtím, jak to pomáhá tomu porozumění tématu? Můžeme se klidně i vrátit k porozumění tématu procent. A nebo tady zlomku. Jestli jste tam teda viděli, uvědomuje si souvislosti. Aha, jo. Vlastně proč to jako, proč to vlastně vůbec dělat? Od konkrétního k obecnému, obecně zažije každý úspěch, nepracují mechanicky, musí přijít zobecně, tyjo, skvěle, tyjo, využívá znalosti předchozích, dám to dětem, mohu dát ještě jednou odkaz na padlet, spadl mi čet, jo, postupně získává algoritmus. Jo, dělá určitě chyby a z nich se poučí, není frustrovaný. Děkuju moc za všechny tyhle názory. Myslím, že všechny jsou určitě podnětné a zásadní. Tak. Jde si svým tempem, sám si volí obtížnost, na co se cítí. Dobře. Děkuji za sdělení, vyzkoušení dětmi. Výborně. Dobře. Tak jo. Děkuji. Já děkuji zase za vaše názory. A poprosil bych vás zase, jestli se vrátíme do Padletu. A je tady, opět vás poprosím, jestli kliknete a jaký vlastně vnímáte, když si představíte gradované úlohy. My jsme si tady ukázali něco do první třídy, ukázali jsme si na procentech i s nějakým videem a teď jste si mohli vyzkoušet, nevím, kolik jste to stihli, s těmi procenty, jo, šlo to až do nějakého zobecnění. Tak jaký to může mít přínos pro žáka? Jestli prosím kliknete teďkom, zase je tam Mentimeter a napíšete, co jako vnímáte, že pro ty žáky to může mít přínos. Ono už tady padlo toho dost do chatu a byl bych rád, kdyby teďkom jsme to zkusili dát i ty naše názory vlastně dohromady. Takže v Padletu poprosím, jestli se tam zase do něj vrátíte. Je jeden sloupeček, kde je přínosy využívání gradovaných úloh. Jaký přínos pro žáka může mít využívání gradovaných úloh? Klikni. Tak prosím, jestli tam kliknete. Kdyby někdo nevěděl, napište, jo, můžu to zase nazdílet, ale nechci vás tím mást. Tak, vy nám to tady skáče ve velkém. Já ještě nechám, už odpověděl 29 lidí, tak je úplně skvělé. Všechno to do toho Padletu potom dodám a budete ho mít pod následně k dispozici, takže tam budete mít i tyhle myšlenky od vás všech. Už 50 lidí napsalo, skvělé. Dobře, tak já bych teď promítl, jakým způsobem, co nám vlastně tady vyšlo při odpovědích. Tak dám sdílet, dáme prezentovat. Takže, jaký přínos pro žáka může mít využívání gradovaných úloh? Rozvíjí se, vypočítá více příkladů, jde si svým tempem, každý žák jde svým tempem, super, posouvá se dopředu, žáci se učí navzájem, motivace k další práci. Sám přichází na řešení, porozumí nějaké získání vhledu, má vůbec chuť pracovat, zažije pocit úspěch, jde na své maximum, každý je na jiné úrovni, volí si vlastní tempo, radost poznávání, skvěle, skvěle, zažije osobní úspěch, není stresovaný, rozvíjení logického myšlení, výzva pro každého, budování vlastních schémat a modelů, diferencovaný přístup.
úplně jako, jste tady napsali toho víc, než bych sám rozhodně řekl. Rozvoj samotného myšlení. Děkuji moc za všechny tyhle možnosti. Moje zkušenost je, že vlastně bez gradovaný, bez vytvoření, jako bez nějaké gradace těch úloh, už to jako v té třídě, to pak vždycky sklouzává jako k nějakému tomu frontálu, že všichni dělají jako to sami, se stávají tím jednotným plukem. Tohle to až tak nevadí, že jsem třeba u tabule, klidně o tom mluvím, ale každý má svoje možnosti. Ovzvláště teď v onlineu se mi právě ten Padlet mi přijde úplně skvělý, že prostě máme tady základní úroveň, máme nějakou střední a máme tady něco jako pojď si jako hrábnout pořádně, jestli prostě jako opravdu chce žít dál. Tak. Je tady otázka, co když nevypočítá ani tu nejjednodušší úroveň. No, tak to je asi, jako, to už je pak otázka, jaká je motivace toho žáka a jak já jsem to správně nastavil. Protože první věc s tím, jak mám vůbec vytvářet tu gradovanou sérii úloh, což je zase jako, my jsme teď natočili webinář právě ještě s Monikou Olšákovou tom, tak ten bude potom taky jako ke stažení nebo ke zhlédnutí. Tak první jako z těchto myšlenek je, že přemýšlím nad tím nejslabším žákem ve třídě. Vezmu si toho nejslabšího, kterého mám, tomu tam napasuju nějakou jednu úlohu a potom si vezmu toho největšího říska, co tam mám a tomu zase prostě taky jako se pokusím něco vymyslet. Ani nejlepší příklad, taky může být integrovaný. Dobře, tak jo, tak já bych to zase posunul trošku dál. Děkuju za vaše odpovědi a poprosím vás zase, jestli se vrátíme zpátky do Padletu. A teď jako ta zásadní otázka druhá, jaký to může mít přínos pro vás? Proč vůbec, protože to není prostě jednoduchá práce, jako tohle vymyslet, proč vlastně tohle vůbec využívat? Tak vás poprosím, jestli dáte, jaký přínos pro učitele to může mít. Proč vy byste vlastně jako vůbec ty gradované úlohy třeba chtěli využívat? Tak se prosím zamyslete, zase klikněte a za chvilku si ukážem. Ještě pár vteřin, přemýšlejte. Jo. Tady, pokud možno, zkuste neodpovídat tady do chatu, ale zkuste na ten, na Padletu je právě kliknutí. Tak, já už to dám promítnout, padly tady i nějaké otázky do chatu, tak zkusím také na ně odpovědět. Přínos pro učitele, to nepotřebuji promítnout. Tak, dobrý, pojďme na toho přínose pro, jaké přínosy pro učitele. Tak jestli se kouknete se mnou, sami si vyvodí postup výpočtu. Nemusíme jim to sdělovat, rozhodně. Rozvíjí se to matematické myšlení. Určitě, zaměstnám každého žáka, nenudí se nikdo, pro každého je nějaký úkol. To je jedna i jako z odpovědí, když mám žáka, tam padlo ohledně IVP, tak mi to přijde, že já mám na více prostoru, třeba se jim i věnovat, protože ta třída prostě jede celkem i beze mě. Ohledně těch IVPček ještě, jo, to je tak jako různorodé, ale úroveň A je často perfektní, když je manipulativní. Když prostě tu nejlehčí úroveň dám, že není ani tak jako početní, ale třeba s tou babičkou by to mohlo být klidně namalovaný obrázek a to dítě řeší nebo něco skládá. Je schopen žáky rozvíjet podle jeho schopností, mají větší individualizaci u úkolů, pracovat s osobností každého dítěte, větší přehled o znalostech, zjistí úroveň třídy nejčastější chyby. Jo, to mi přijde právě úplně, prostě podle mě obrovské tématiko v matematice je diagnostika. A kdyby odklon od toho hodnocení k diagnostice,
jakože chci prostě, je hezké tomu dítěti dát nějakou známku, že jo, ale když dokážu poznat, v čem je problém, a ještě dokážu nastavit nějakou reedukaci, jak mu vůbec s tím chci pomoci, tak je to pro ně určitě jako přínosnější, než to, že třeba dostane prostě z toho čtyřku. Tak a tohle mi právě gradované úlohy pomáhají zjistit, v jaké fázi je to dítě se právě nachází, a také to dítě, prostě to je formativní hodnocení de facto úplně nastaveno pro to, kde vlastně vůbec může jít. Ono to samo vidí, vidí to i na svých spolužácích. A tohle mu dává o tom jasnou informaci. Děti pracují s chutí, vidí jejich posun, rozvoj tvořivosti, spokojení a nadšení žáci. Dobře, bylo by to hezké, kdyby to tak bylo pořád, ale myslím, že tohle tomu zase může nějakým způsobem pomoci. Spíše je to pro ZŠ, to si troufám jako s tímhle úplně nesouhlasit. Aha, jo, webinář, to se omlouvám středoškolákům, s tou ZŠ by se, jo, tam došel k problému, je to pro základní školu. Ale troufám si říct, že jako vytváření právě gradovaných, ta myšlenka je ta sama i pro střední školy. Akorát tady, tam nebudou zlomky, ale bude tam prostě jenom jiné téma. Zdroje, sbírky, odkazy s pracovními sešity s gradovanými úlohami. Mhm. Tak jo, pojďme na to. Ohledně zdrojů. Ohledně zdrojů, tak já to ještě, když se podíváte v padletu dále, tak je tady zdroj, přiznám se, že na střední školu, když někdo bude mít nějaký odkaz, tak budu moc rád, že ho tady jako hodí, ale přiznám se, že moc nevím o tom, kde by to bylo. Tady jsou zdroje a možné inspirace. Takže jedna z možností je teď právě pro Českou školní inspekci, co jsme psali s Janou Hanušovou. Tady profesor Hejný sepisoval právě diagnostické a gradované testy. Já jsem vytvářel pro metodu sbírku kdyby gradovaných testů pro celý druhý stupeň, ale ta je na stránkách HEDU. Tak ta je spíše ale jako pak použitelná z větší části pro jako metodu. Podle mě by bylo skvělé, kdyby se to na tom jako nic tak velkého není, kdyby se něco takového vytvořilo prostě i pro tradiční matematiku, nebo to je jedno, jak tomu říkáme, prostě pro matematiku. Akorát to vznikne. A tady jsem ještě, padly tady otázky, jak využít gradované testy ve výuce. Tam je zase nějakých jako několik dalších zásad, když chceme využívat gradované úlohy ve výuce, jakým způsobem, aby byly využity co nejlépe, tak to tady nějakým způsobem také sepisuji. Pokud se podíváte dále v padletu, tak je tady prezentace, trochu to málo teorie, co jsem tady sepisoval. A ještě, to mě tady strašně baví, je ta lockdown výzva, tak jestli se na to kouknete, klidně můžete hodit třídě. A jo, a teď, jestli někdo má nějaké otázky, tak budu moc rád, že napíšete do chatu. Už tady vidím, že tady padají i nějaké návrhy, tak je dodám do chatu, akorát nevím, jestli to... Píše se, že tady nefunguje. Jo. Mhm. Tak klidně bych ji tam dodal. Jestli pan Frič mi třeba pošle potom nějaký odkaz dále, tak ho tam dodám. Má někdo cokoliv, co by mu ještě šlo hlavou? Na čím přemýšlí? Čím bych mohl pomoci nebo přispět? Dobře. Tak kdyby vás napadlo, tak klidně hoďte do chatu. Jo, hodnocení. Aha. To je fakt na celý další webinář. Jak často zařazujete tyto úlohy, kdy na začátku, přiznám se, že pokaždé. Kdykoliv, jako, prostě čím víc se to využívá, tím je to podle mě jako vhodnější. Protože i na tom začátku je fajn, když ta úloha má nějaké jako různé vrstvy. Dobře, já vás ještě poprosím o jednu věc, než mi všichni utečete, tak jenom přece jenom, ať jako taky vím, protože my jsme to v tom padletu, jsem to zkoušel poprvé, takový webinář pro takovou jako masu lidí, tak je tady jako zpětná vazba. Tak jestli byste se prosím vrátili v padletu úplně na začátek a jsou tam nějaké čtyři záměry, které jsem si dal, tak a jestli byste mi tady dali palec nahoru, případně palec dolů, jestli vám to dává jako smysl,
jestli tomu jako rozumíte, jestli ten záměr byl prostě naplněn. Pokud vnímáte, že nebyl, tak dejte palec dolů, jo, ať vím. Jaký je přesně... No, jo, a teď, jestli má někdo otázky, tak jsem ještě tady k dispozici a jinak jsem vás rád, řekl bych, viděl, ale spíše četl, tak se mějte krásně a věřím, že se někdy potkáme. Tak, a já bych teda zkusil odpovídat, co budu vědět na otázky v četu. Jak hodnotí žáka, který stále plní úroveň 1 a správně? Je to na jedničku? Za mě ne. Ale to je právě to hodnocení, kdybych třeba měl úroveň 1, 2, 3 a ten žák, který by plnil jenom tu nejlehčí úroveň, tak by dostal u mě trojku, ale důležité je, že on to ví, že když splní tu úroveň nejlehčí, tak je to za to, že dostane trojku. Když splní úroveň B, tak dostane prostě dvojku, ale dopředu ví, právě to je jako téma pro další fakt jako webináře. Takže není to ta nejlehčí úroveň, určitě není za jedničku. Tak, název sbírky, my jsme to vytvářeli na HEDU, ale je to v rámci www.h-edu.cz, tam jsme vytvářeli právě sbírky, ale bylo to jen pro metodu. Tak je to zase nějaký jako možnost, když někdo bude mít nějaký, já nevím, nějaký prostor, tak tohle vytvářet mi přijde strašně cené pro učitele. A především zase se přimlouvám za to, ani ne do toho hodnocení, ale k té diagnostice těch žáků. Že prostě vracet to pořád k tomu, jako přemýšlím nad tím, proč těm dětem to nejde a jak jim s tím můžu pomoci. Velmi mě zaujaly úlohy přes aplikaci Flipity. Vidíte, jak žáci úlohy vyřešili. Dá se to tam nastavit i, že vám to pošle informaci. Ale zase jako je to téma pro webinář Flipity. Dalo by se pro hodnocení použít ideálně formativní hodnocení s doporučením? Mm-hmm. Rozhodně. Aha, je to prostě na to formativko hodnocení. Ano, webinář s hodnocením, prosím. HEDU je placené. Ty testy, já jsem je vytvářel asi 2 roky, tak a byl jsem jako za to nějakým způsobem honorován, takže to HEDU je placené v rámci jako těch gradovaných testů. Kdybyste ale, já mám pocit, že v rámci teďkom té korona bylo i HEDU jako otevřené a je tam podle mě strašně jako velká spousta úloh, třeba právě na ty zlomky, ta babička, to mám odtamtud. A to se dá tam jako stáhnout, jestli to je pořád otevřené, to se prosím, jako když tak koukněte, ale dá se tím jako určitě inspirovat a použít prostě podle mě ve všech tématech. Tak to dělám, ale někteří se pořád snaží dosáhnout výš a dělají chyby. Jo, tak přijde, že bez té chyby, jako chyba je jediný zdroj skoro učení vlastně, takže to je vlastně fajn, že dělají chyby, akorát je o to, jak s tou chybou pak pracujeme. Jestli tam jenom zustane, tak je to prostě, jako, tak ji budu dělat pořád, pokud mají, jak jsou nastavené teď ty procesy, aby s tou chybou se pracovalo, jestli ti žáci mezi sebou, případně já. Zamigradované úlohy skvěle vyzkoušeno od první do páté třídy, děti si to užívají. Hrozně studii teď na další, a jako studi mám přístup zdarma. Aha, jo, super, tak děkuji za informaci. Trochu se to hádá, máš to dobře, ale dostaneš trojku. Jo, já si nemyslím, že se to hádá, když ten žák dopředu ví, že ta nejlepší úroveň je za 3, tak a úroveň za B je za 2, tak prostě do toho jako s tím hledat, to je... Tak, ještě ty gradované úlohy zešly taky z nějakého projektu, stojí zatím... Aha, dobře, jo, ty stři, tak za to budu rád, děkuji za hezký večer. Jo, jednu věc, kterou jsem zapomněl, a to jsou ještě, kdo by chtěl, tak se může kouknout, ještě do Padletu vložím i zkušenosti učitelů, kteří právě tyhle úlohy dávají žákům a co to přináší, víceméně vy jste to často vyjmenovali, ale bude to také i v Padletu. Tak jestli někdo má, nemá někdo tip na sbírku, aha, jo, pro normální, jako vím, že jsou diferencované úlohy v matematice, taková modrá sbírečka, tak to by Padlet bude stále funkční. A klidně, jestli, pane Frič, jestli mi pošlete ten odkaz, jestli se k němu dostanete, tak ho tam velmi rád dám.
k těm středoškolákům cítím trošku dluh. To se nějak úplně neskomunikovalo přesně. Tak a děkuji. Naschánou. Mějte se krásně a přeji příjemný víkend.